Na prodej je byt o dispozici 3+1, který si vás získá hned při prvním kroku svou atmosférou, útulností a krásně zrekonstruovaným interiérem. Je to ideální domov pro ty, kdo hledají místo s duší, klidem a osobitým stylem. Ačkoliv se nacházíme ve městě, okolí působí až vesnickým dojmem. Tichá ulice, spoustu zeleně a přitom výborná dostupnost ke všemu, co potřebujete. Byt prošel kompletní rekonstrukcí před 5 lety. A nebyla to žádná rychlá úprava. Majitelka věnovala každému detailu maximální péči. Zrekonstruované původní dřevěné podlahy dodávají prostoru duši a teplo domova. Pečlivě zvolené materiály a vkusné provedení dělají z tohoto bytu výjimečné místo, které si zamilujete. Tato nabídka je přesně pro ty, kdo hledají víc než jen 4 stěny. Je to opravdové zázemí s charakterem a pohodou, která se jen tak nevidí.